Chupa pínu jak Chewbacca ze Star Wars. Pozor, doma na tohle ještě tak Nikita Roman. Ahoj Nikita, čau, jak dlouho znáš toho Bolestína? Normálně, Eriku, já ano? Tě obdivuju. Za co? Proč? Že máš tak strašně těžký prostě život a že ho dokážeš žít. Vážně? Protože já jsem dneska poslouchal někde, já nevím, to bylo po 6 ráno. Já vím. Opravdu, a když si přečtu, co tě dneska skutečně čeká. Ty jsi to sepsal? Ty normálně prostě musíš jít na auto, musíš jít půjčit auto, musíš jít přestěhovat byt, musíš jít cvičit, musíš jít do posilovny ještě jednou, musíš jít do posilovny, pak budeš natáčet nějaký klip, budeš natáčet film o sobě. Jako upřímně. Kam ještě se hrabou děti v Africe? Ještě prostě. Něco si zapomněl. Ty mají normálně život lážo plážo. Ale mi s tom zapomněl musíš jít, musíš se jít najíst. No, a taky musí na záchod. A kde máš prchu po fitku? Či? Po fitku. Jo, raně. Už připravený na jízdu Mercedesem. Tak, připravil se na jízdu smrti. Kurva. No, už je to jak smrt. Takhle je tak rychle ty nebyle. Kurva, my fakt nebouráme, do píči. Kurva, kde bude telefon? Nejsem si poutanej, počkej. Vždycky se poutejte. Počkej, kouknu, kdo mi napsal. Tak, jasný. Sranda. Tady samozřejmě nejsou lidi a je vidět na cestu, takže víte si, že bych to nebezpečný řidič. Tak, jdem boxovat, no, ty vole. Sven! Kasinu Na chvotinu! No, já jsem vole jel na koncert do Brna, kde jsme hráli s Blackwoodem. A jel jsem normálně jako sám domů, zaplať pámu sám. A jel jsem jako normálně, nejel jsem nějakou jako kudlu, vole, 2 kila, nebo něco takovýho. A byla prázdná dálnice, byl večer, jedu si normálně, pohoda, že jo. Jsem v pravém pruhu, přede mnou v pravém pruhu nějaký frajer, který jo prostě ranec pomalil, třeba vole 90 jako. Nebo jako nějak takhle, fakt jo pomalil jak svině. Tak jsem se zařadil na mé s blinkrem, do levýho jedu. No a když jsem byl jakoby v úrovni za ním, tak nevím, jestli frajer usnul, nebo byl na telefonu, nebo co dělal. Poslal do levýho, poslal to tak na piču do levýho, že já jsem měl na výběr, buď to poslat rovnou do svodidel, do něj, anebo zabrzdit. A to byla fakt jako půl sekunda, to jako nestihneš absolutně nad ničím přemýšlet, že jsem šlápal na pizdu. Ale dal jsem jí samozřejmě jako v nějakých třeba 130, to znamená, že ještě na mokru, na mokrý silnici. Takže prostě auto najednou začal dělat. Ples. Jsem třeba čtyřikrát jsem narazil do svodidel. A co bylo největší halu, že při takovýchto nehodách jakoby člověk je většinou rozsekaný, že auto bylo samozřejmě úplně v prdeli na totálku. A já jsem neměl jediný škrábanec. To při mě stáli všichni svatý, jako nebo strašně to. A nejlepší na tom bylo, že ten zmrt ujel ještě k tomu z místa činu. A jelikož to byl nějaký cizinec a nebylo to nikde na žádný kameře, tak je blbý, že vlastně mi jako nikdo nic nezaplatí, takže jsem byl jakoby minus auta, ale to je to pes, jako jsou jenom plechy a prachy se vždycky vydělali. Všimněte u Erika, kolikrát, spočítejte schválně, počítejte si to na prstech, kolikrát řekne, to je král. Stálo za hovno, dneska mě čeká novej den. Ať je přede mnou cokoliv, nevěřím tomu, že něco nejde. Nejsem furt pozitivní typ, taky jsem si občas sáhnu na dno. Ale mě se jen tak nezbavíte, jsem něco, je to souro. I když nejsou prachy, ve škole to stojí za píču. Sice jsem furt v práci, ale ani jsem se nepřiblížil k míčům. Tak to v životě nevzdám, budu makat do té doby, dokovat za mě nebude stát. Chtěl bych lítat na obloze, ale nepatřím tohle tecla. Boom, tohle je přesně ten zvuk, jak se zatím jdu. Opravdu na něčem makám, zatím, co ty to píšeš na Facebook. Nedostal jsem nic od tátě, mám, nebych to měl všechno vrátí. Nic ti nespadne, sama do píne, musíš být pochopnej tím dálky za svým cílem. Kamaráde, já nemohu to přes toto zvuknem náš jít vidě. Nepovenej do sítě, přijde ti, že všechno jde do píče. Ale to pro mě ten příběh, kde bych rozmyslený jak dítě. Trénuju refiva teďka toho, co máte Paťov vepředu.
toho krále, co ho moc cením. Nevěřím, jakože fakt cením. Tady má Stellona, tady má Jeezyho. Myslím, že nezná ani jeden track od Jeezyho. A myslím si, že boxuje 2 měsíce teďka. A chci se ptát, jak mu to jde? A já myslím, že jako snaží se, trénuje celkem často, ale myslím si, že občas nějaký větrníček tam může jde bokem. Vyhru první. Hello darkness, my old friend. Dám tu pěstičku, já ti ji dám. Ale já rozhodně tě vyhraju. Ne. Ale kluci, tak ahoj, vidíme se zase příště. Čau. Čau kluci, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, jak se vám dnešní video líbilo. No jo, pozor. Yes. Čas. Dave a Nikita, ale se znáte čus. Vlastně, že jo? Yeah. Ještě ček, tak já ti ho dám za ním. Tak se to bez problém. Jistý jo. Basket obchod, jateční 23. Promo jak pán. Ne, dobrý ne? Jo. Já úplně miluji Lakers, jako já znám z NBA asi jenom jeden tým. Ale zrovna to je Lakers. Jsem to hrál na PlayStation 1. Ty krás. Když tam byl Shaquille O'Neal a Kobe Bryant. Má dvojka. A ten Derek Fisher tam byl, že jo? Ten dával vždycky nejlepší trojky. Top. Něco jsme pokoupili. A tady to je asi pravděpodobně záběr dnešního videa. Vlogísek. Ne, si jen prdel. Nejsem YouTuber. Nedělám pranky, nedělám challenge. Ale slíbil jsem vám, že když dáte odběr na mém kanálu, tak že vám nabídnu nějaký klipy za to. Nabídnu vám nějaký tracky, věci, co třeba ještě nikdy nevyšly a jinak by asi ani nevyšly. A součást toho budou záběry z mýho života, protože spoustu lidí to zajímá. Spoustu lidí mi psalo na Instagram, že Instastory jsou moc krátký. Tak jsem se rozhodl tomu věnovat čas a takhle vás odměnit. Nebojte se, nebudu dělat pranky, challenge a tady ty hovna. Budu prostě točit věci ze života. Snad vás to bavilo. Jak jste říká, dej odběr, dej like, zanech yes. Koment a sleduj mě na Instagramu, yes. Refeedbackách. Točí to Nikita. Stay yeah.